Dneska přijala pozvání do podcastu Gabriela Frolíková, hráčka Raptor z Prák. Ahoj, vítám všechny, ahoj. Já vlastně Prák Raptors jsem si musel dohledávat. Já, to, já o tom slyšel až teďka. Nikdy jsem je nepotkal, nevím, kde mají křiště, nevím, co to je za klub. Našel jsem vlastně, že vzniknul až v roce 2017. Tak jestli bys nám ten klub mohla nějak představit? Takže Prák Raptors je vlastně fotbalový klub, převážně složen ze zahraničních hráčů. Vlastně českých hráčů tam, zvlášť u chlapů, najdeš hodně pomálu. U holek už teďka se rozrůstáme, že přibývá víc Češek, ale jsme spíš takový směs zahraničních hráček, který prostě, když přijedou třeba na Erasmus, nebo když jsou tady kvůli práci, škole a hrajou fotbal a chtějí si třeba rok nebo nějakou tu sezónu odkopat, tak si najdou právě Raptors, přijdou. Vlastně je tam i strašně přátelská atmosféra, takže nikdo se nemusí ani bát, že by ho nepřijmul kvůli tomu, že třeba nemluví tak dobře anglicky nebo něco. V tomhle jsou fakt hodně přátelst, přátelští, ale vlastně Prakraptor vzniknul díky našemu vlastně předsedovič, když to řeknu česky, vlastně mm -hmm. u nich se to říká prezident Dasmos. tak uh, on má vlastně syna a dceru, Lukáš a Maju. A Lukáš měl, oni jsou uh, z Británie, je Das mm. a má ženu Petru, ta je normálně Češka a jsou velký fanoušci lícu United. Yes. No a jednou Lukáš, co teda vím, měl nápad, že by mohli založit vlastní fotbalový tým, tak das neváhal a právě založili Raptors. A Raptors díky tomu, že děti mají rádi Jurský park. Aha. <laughs> takže takže, si, takže takhle vlastně vzniknul rák Raptors. Dobře, ale ty, ty vlastně nezapadáš teda úplně do toho, do té škatulky jako cizinců nebo nějakých, řekněme, přistěhovalců nebo lidí, co sem jdou jako za prací, za školou. Tak jak se do toho týmu dostala ty? To je vlastně pravda, že já tam moc nezapadám, hmm. ale já jsem se dostala do Raptors vlastně úplně náhodou. Já jsem hrála dřív za Duklu Praha. Hmm. My jsme i proti Raptors hráli, když začínali úplně někdy v tom roce 2018. Oni vlastně hráli divizi, my jsme hráli proti nim s Bčkem Dukly, s ženskýma a vím, že jsme je porazili asi 13-0. Ale i když jsme je porazili takhle moc, tak mě se prostě líbily, jak hrajou, jaký mají vlastně potenciál, i když vlastně prohrávali, i za stavu třeba 10-0 nepřestávali hrát. Trenér je pořád motivoval a ty holky bylo vidět, že to dělají s nadšením. Mm -hmm. Že ten fotbal fakt dělají, že, že to bavíš, chtějí hrát a chtějí aspoň dát ten jeden gol. A vlastně pak během času jsem cítila, že bych potřebovala nějakou změnu, tak jsem se podívala na jejich stránky na Instagramu a bylo tam, že hledají brankáře, mm -hmm. takže pro mě ideální příležitost si to u nich vyzkoušet. Takže jsem přišla na jeden trénink a už to bylo. <laughs> vlastně doby tam jsem. Mm -hmm. A k těm cizincům ještě. Jak funguje to oslovování těch vlastně potenciálních hráčů? Hráček mají rozdisené letáčky třeba po nějakých univerzitách? Nebo protože je tam jako vysoká koncentrace těch hráčů, tak jak, jak se to vlastně stane, že se, že se třeba o tom dozvědí a že se tam dostanou? Tak většinou je to díky Instagramu, mhm. ten mají velmi dobře i hezky, hezky udělaný, pak i Facebook, ale za mě ten Instagram podle mě má největší dosah. A taky různě lidi z týmu, ty znají někoho, kdo by chtěl hrát fotbal, tak mu předají kontakt, a aby se přišli podívat na trénink. Nebo myslím si, že i určitě teda to je, že pořád jako otevřený trénink, že si přijdou lidi, kteří by chtěli potenciálně hrát za Raptors, vyzkoušet trénink, jsou tam i hráči stálí, tady si to vyzkoušej. A buď se jim to líbí a přijdou, nebo mm -hmm. většinou si vždycky ty lidi vyzkouší aspoň jeden trénink, jeden, dva a záleží, jestli pak to s náma začne bavit a budu, chodí dál nebo prostě přestanou, ale aspoň to většinou zkusí. Takže už se to řekněme nějak nabaluje. Prostě jo, na ty to lidi, co, jako jsou. co jsou třeba hodnoty toho klubu, protože já jsem zrovna třeba ten Instagram i, i stránky jsem si všechno jako pročet mm -hmm. a přišlo mi to docela zajímavý, tak jestli bys třeba o tomhle mohla něco říct. Tak určitě je to Přátelství, je to respekt vůči každému. Každý má svoje místo v týmu. Nikdo není, že by se tvořily partičky lidí a třeba se utvořila partička jenom Čechů a ty nepřímoli mezi sebe nikoho, nebo zase naopak partička Britů. Ne, všichni jsme jedna velká rodina, která se podporujeme. Je to napříč kategoriama, což si myslím, že je hodně velký plus. Vlastně ženy i muži jsou tak propojený, že se znají mezi sebou. kamarádi spolu. Chodí spolu, třeba i do baru. Mm -hmm. na, navzájem se chodíme podporovat na zápasy. Takže tam to funguje velice dobře. Tady ta, jak to říct, tady to hm, teď. Taký ten rodinný příčik rodinný přístup. Rodinný přístup jako Přesně tak. Já. Kolik už tam je ročníku? Tak to vůbec netuším. Ne ale... A těch dospělých? Také, jak nevím, průměr. fungují chlapy, ty mají, ty mají chlapy i Bčko určitě. třeba? Jo, Ačko, Bčko, Aha. pak jsme my ženský, a dál tam pak mají akademii. Ta se teďka hodně rozrůstá, myslím si, že mají určitě kluky u 12. Potom jsem viděla, že začínají i holky hrát, přímo jako malý holčičí tým. A zbytek patří do té akademie, ale přesně, jak je to rozdělené, to popravdě nevím, ale uh -huh. takhle to je. A kde sídlíte? No, tak ženy a muži jsme na Zličíně, uh -huh. na zličínském hřišti. Tam vlastně hrajeme domácí zápasy a trénujeme tam. A myslím si, že akademie je v Malešicích, že tam trénujou, ale naše vlastně zázemí teď je Zličín. Jo, takže je to, je to tak různě jako po Praze, uh -huh. nemáte nějaký jako svoje hřiště? Nemáme, zatím nemáme, no, to je škoda. <laughs> jo, to stojí, to stojí jako těžké peníze, takže asi. Ale vím, že se na tom hodně pracuje, že DAS uh -huh. na tom pracuje, aby jsme měli nějaký vlastní hřiště, vlastní zázemí, aby jsme právě nemuseli furt být někde jako hosti. Uh -huh. Já nevím, jak moc do toho třeba ty vidíš, nebo jak jsi se, se jako o tohle uh -huh. zajímala, ale jak třeba funguje financování takového klubu? Že jsem viděl právě, že i, i psali, že to je jako neziskovka mm -hmm. naopak se i podílí jako nějak charitativně. Tak jak, jak třeba funguje ten běh jako toho klubu? To vím, že je teďka i schání nějakého sponzora, ale vlastně DaS a Petra mají firmu Maja a Lukas. Mm -hmm. A vlastně myslím si, že to je všechno přes tuhle firmu. Vlastně jiný sponzor není a vlastně v podstatě to všechno financuje DAS s Petrou. Jo. Takže to. Je vlastně jejich zásluha, to všechno, co máme, a jak to funguje. Tak to jim asi patří jako velký poděkování. To je velký dík pro ně. Mm -hmm. Nepřijdeš mi na brankářku úplně vysoká. Jo. T... Jak, jak se s tím pereš? Je to těžký, přesně tady to slyším vlastně od té doby, co chytám, že vlastně jsem malinká. Vlastně já mám nějakých 1,60 šedesát, což je pro brankáře hodně málo, ale mě ta brána baví, začala mě bavit v nějakých 13 letech a nemyslím si, že to je až takový velký handicap, ta moje výška, protože já vlastně svým ojediným stylem hry si myslím, hraju vlastně na stylu Nojera, mm -hmm. snažím se hrát hodně s týmem, vysoko, hraju hodně uh, nohama, vybíhám, takže myslím, že se to toto mojí výškou zase kompenzuje. Jo, nestojím na lajně a nečekám na míč, ale aktivně se zapojuju do hry a myslím si, že se to tak vykompenzuje. Jasně, občas se stane, že dostanu nějaký ten gol, když mě přelobujou, nebo dostanu vysoký míč pod břevno, ale s tím se tak nějak počítá už. <laughs> <laughs> Takže nepřemýšlela si, že by se přesunula třeba do pole i kvůli tomu, že by třeba tam byla platnější, když by se jako naučila hrát ve středu hřiště. No, já vlastně nejsem originálně brankář. <laughs> já hraju od nějakých osmi let. A já jsem hrála za kluky a tam jsem hrála vždycky obránce. Takže já jsem právě z pole přešla do brány. Mm -hmm. To je taková moje, spíše taková opačná cesta. Já jsem byla v poli a šla jsem do brány. Jak komunikujete na hřišti? Bavíte se v angličtině nebo v češtině? Všechno je v angličtině, i tréninky, i na hřišti. Ale já když třeba při zápase hrajeme, tak pro mě je jednodušší na češky mluvit česky. Mm -hmm. Je to pro mě rychlejší jim to říct v češtině a vím, že mě poslechnou, než jim to říkat v angličtině. Ale jinak na ostatní, i když dávám takový ty obecný pokyny jako vylezte ven, posuňte se, tak to všechno říkám v angličtině. Uh -huh. I předzápasové přípravy vlastně na tyhle ty věci všechno v angličtině? Všechno mám v angličtině. A zvládáš to v pohodě? No, ze začátku já jsem se hodně bála mluvit anglicky. Uh -huh. Já vždycky tak nějak rozuměla, ale bála jsem se zapojovat, protože jsem si nebyla úplně jistá, jestli to říkám správně, pak ty časy, ale teď už se nebojím ani mluvit. Rozumím všechno, když něčemu nerozumíš, stačí se zeptat, oni ti to vysvětlají, nebo to řeknou jinak a pomaly, takže tam bariéra vůbec není, co se týče angličtiny. Takže dá se říct, že i ten fotbal tě, tě vlastně naučil pořádně anglicky? Pravda, to je, to je pravda. <laughs> protože to, co ty říkáš, že se zbála třeba mluvit, tak to vnímám na spoustě lidí, třeba i kolem sebe, co jsem měl ve škole, který třeba anglicky neuměli tak dobře, jako třeba ty jedničkáři. A vím, že ve škole nás hodně cepovali přesně za to, jak ty říkáš, který zrovna použít čas, že teď v jakém tvaru to mám říct. No a pak jsem zjistil na fotbale, kde jsem taky potkal samozřejmě pár spoluhráčů, kteří mluvili anglicky, že ono to vlastně jako úplně jedno, že nikoho jako nezajímá, jestli ten čas zrovna řeknu správně nebo dobře. Chápu, že v práci je to důležitý ale na tom zjiště je to fakt všem ukradený, no. takže. To, to, to je přesný. Chápu, že, no. Vlastně jim je jedno, jestli to řekneš přítomným, před přítomným minulým. Hlavně, že to nějak řekneš, to rozumíš se a v podstatě, ty fráze se pořád opakují do Takže časem už si ty fráze i naučíš a už to i říkáš správně, mm -hmm. což je velká výhoda. Co pro tebe znamená fotbal? Protože bavil jsem se tady s hráčema, který mají ambici být profesionálové, už jsem tady měl i hráče, pro který je to prostě vyčištění hlavy po, po práci. Tak jak to vnímáš ty? Tak pro mě fotbal tvoří asi celý můj život. Já vlastně fotbalu se měnu strašně dlouho, od, jak říkám, od nějakých sedmi, osmi let. Vlastně moje nejvyšší ambice je být nejlepší brankářkou na světě, tak mm. to je samozřejmě. Vím, že to není úplně reálný, ale co kdyby ale chtěla bych aby se o mě aspoň v České republice vědělo. Mhm. Chtěla bych se nějak zapsat do jak to říct, do historie. Je to takový starší říct, ale prostě do historie bych se chtěla zapsat, že tady byla nějaká Gabriela Frolíková, něco dokázala. A to je, myslím si, že můj teďka jako velký cíl, tak samozřejmě hrát za reprezentaci. Já vlastně jsem byla v mládežnické kategorii nějaký 17, 16, tak jsem byla i v reprezentaci fotbalový. Teď zrovna uh, hraju za reprezentaci plážového fotbalu, takže je můj cíl hrát pravidelně tam, být nominovaná a podávat stejné výsledky. A vlastně fotbal je, je můj život. Všichni vlastně i okolo mě tím žijou. Rodiče, ty mě podporují úplně nejvíc. Vlastně žijou se mnou. Protože když jsem byla i menší, i vlastně teď jezdí mě podporovat na zápasy. Jo, i mi vytknout, co dělám, blbě, co dělám mm -hmm. uh, dobře. Brácha, ten hraje taky fotbal. Vlastně. Celá rodina se vlastně podřizuje našemu rozvrhu fotbalového. Jak, jakmile jsou nějaké narozeniny nebo jakákoliv jiná oslava, tak se to podřizuje našim fotbalům. Kdy hmm. hrajete zápas, kdy je čas a tam se uspořádá rodinná oslava. Nebo to samý přítel taky dělá zdravotníka v Raptors, hmm. protože chce být součástí toho mýho fotbalového života, tak se našel aspoň takhle cestu, že dělá zdravotníka. Tuhle otázku jsem tady taky měl párkrát pro svý hosty, ale tak teď to, teď to vlastně můžeme slyšet i z té druhé strany, protože spoustu kluků se, nebo i hráčů, trenérů jsem se ptal na vztahy, protože sama to říkáš, fotbal zabere spoustu času a když zrovna člověk není na tom hřišti, tak přesně večer se hraje Liga mistrů, v sobotu jsou tři, čtyři zápasy, že člověk na to furt kouká. Málo kdo si to třeba dokáže tohle doma jako nastavit tak, aby to nespůsobilo žádný tření. Tak jak to zvládáš ty? No, my to zvládáme úplně asi nejlíp, jak to jde. Vlastně přítel je, sice fotbalově, fotbal ho nebaví jako sport, nehraje fotbal. Vlastně on se bojí i míče. <laughs> Ale našel si cestu toho zdravotníka. On vlastně je zdravotník, má praxi a tak dělá zdravotníka jak u mužů, tak u vlastně u žen. A vlastně na zápas jezdíme společně. Na tréninky taky, takže já si nemůžu stěžovat. Mm. Oba dva nás to baví a vlastně trávíme spolu čas. Kdyby nedělal toho zdravotníka nebo jenom jezdil na ty zápasy, tak si myslím, že by ho tak, to tak nebavilo, jako když je toho, tou součástí. Že vlastně prožívá všechno se mnou, děláme to spolu a myslím si, že máme tady v tom obrovskou výhodu oproti ostatním párům, kde vlastně vím, že třeba i u kluku, že některý kluci třeba i končí z důvodu toho, že třeba přítelkyně potřebuje víc času, tak třeba omezují tréninky nebo zápasy. Jsem se s tím setkala. A to mi přijde tady v tom obrovská výhoda, jakého mám já přítele, že vlastně všecko akceptuje. Já mám vlastně každý den minimálně jeden, dva tréninky, do toho ještě trénuju fotbalovou školičku. Takže já přes ten týden jsem doma maximálně fakt večer, ale to se hraje v televizi fotbal, uh -huh. takže o program mi postaráno, že jo? <laughs> <laughs> Na druhou stranu, Nechci říkat, že to tak mám já radši, ale i vím, že spousta lidí to tak má, že třeba na ten fotbal si jdou právě odpočinout i od té rodiny, i od toho partnera, tak jestli už toho třeba na vás není jako někdy moc, že se vydáte takhle často i na tom hřišti. Tak v podstatě to je jenom na tom hřišti, vlastně dopoledne nebo většinu toho dne jsme v práci, a vidíme se až večer buď na tréninku a to vlastně ošetřuje třeba ostatní hráče nebo jim dává nějakou rehabilitační nějakou proceduru. A pak při zápase já se s ním vlastně nevidím. On je na střídačce a já jsem 90 minut na hřišti. Takže my jako jsme spolu, ale zároveň oni i s tím týmem a věnuje se ostatním lidem. nejenom mě. Není to vlastně jenom pro mě, ale i pro všechny ostatní. Takže si nemyslím, že bychom byli nějak úplně spolu tak často. Ale každý máme vždycky nějakou svoji roli v tom týmu, kterou musíme vlastně, kterou vlastně musíme být a vlastně nevidíme se tak prostě často. <laughs> <laughs> Říká, že fotbal je pro tebe celý tvůj život. Ale už jsi ve věku, kdy se o sebe musíš i prakticky nějak postarat a bohužel uh, asi dokážu odhadnout, že plážovým fotbalem a chytáním za raptor se člověk neuživí. Tak jak to by se podařilo vymyslet práce a fotbal a dohromady celý tak, aby to nějak fungovalo. No, to bylo hodně složitý. Já vlastně jsem studovala střední školu zdravotnickou. Já jsem vlastně zdravotnický asistent. Chtěla jsem pokračovat na zdravotnickou sestru nebo záchranáře. Ale právě z časových důvodů, že bych nestíhala fotbal a to všechno okolo, protože to zabere hodně času, byly by denní, noční. A tomu fotbalu bych se nemohla věnovat tak naplno, tak jsem se vydala trošku jiným směrem a jsem teď měřící technik uh, ve firmě Duquesne. Jsem vlastně kontrolor kvality výrobků, takže kontroluji, jestli ty výrobky, které ta firma vyrobí, jsou správně. A baví mě to, v práci mi vycházejí vstříc se vším. Pracovní doba je úplně úžasná, že stíhám odpoledne všechny své aktivity, všechny tréninky vlastně stihnu. A já s prací vlastně jsem nejvíc spokojená, jak to jde. Mm -hmm. To zní docela zajímavé. Můžeš říct nějaký konkrétní příklady situace, co ty třeba zkoumáš a jak to probíhá? <laughs> Dobře, tak je to, vlastně vyrábíme třeba takový malý sonotrody, tak, takovou malou věc, kterou já musím, kterou já vezmu, zkontroluji, jestli je správně, má správně přiřazený číslo, Zkontroluji, jestli běží na správnou frekvenci, jestli má správnou vatáž. Mm -hmm. Vlastně celý ten výrobek zkontroluji a já jsem vlastně poslední článek v té firmě, který, když řekne ano, tato sonotroda, tato věc je správně, tak se pošle do světa a vlastně já se zaručuji za to, že ta věc bude fungovat u zákazníka tak, jak má. A co je prostě ta věc, sono jsi sonotroda? Je to nebo... těžký, to asi neumím vysvětlit. A k čemu se to používá? nebo? Je to vlastně ultrazvukový svařování plastu. Jo. Aha. Je to složitý, kdybych to tady měla popisovat, tak jo, do tak toho může. se asi pouštět nebude úplně. Jo, A jaký byly tvoje kritéria pro hledání té práce? Tohle zní dost specificky, tak jak člověk na tohle narazí? Tak určitě ten čas. To bylo pro mě vlastně rozhodující. Já jsem vlastně hledala práci tam, aby mi vyšli vstříc, nebo aby mi to vycházelo dobře, navazovalo s fotbalem a se vším. Takže u mě to byl fakt čas, jinak mi bylo jedno, co budu dělat. <laughs> <laughs> Jak se s tím jde na pohovor, když, když, prostě víš, že musíš říct, že třeba, hele, jako jsem mám k dispozici pondělí až pátek, <laughs> jo, o čtyři, nebo já nevím, odhadu. <laughs> no, Nectalo se ti třeba někdy, že jsi byla na nějakém pohovoru, kde by se ti to jako líbilo, ale přesně třeba časově se to nepotkávalo. A trošičku tě to třeba nahlodalo, že, že by si řekla, že že možná přece jenom ten fotbal pro mě není až taková cesta a budu třeba chodit míň, nebo mm. se to pokusím nějak vymyslet právě kvůli té práci, nebo se no, to měla vždycky ne. prostě na 1000% rozhodnutý, že přes fotbal nejede vlak a nějakou práci teda potřebuji, ale je mi v podstatě jedno, co teďka budu dělat, hlavně abych jako byla schopná jo, dělat asi dávat ten fotbal. Asi tak. <laughs> Přesně tak. <laughs> tak jsem si odpověděl sám. Takže jo, to je pravda. A do když jsi schopná to takhle mít? Kdy si myslíš, že už třeba přijde ten čas, kdy si řekneš, jo, hele, už je mi tolik a tolik, asi je na čase se zamyslet nad tím, že bych třeba měla udělat i nějakou kariéru mimo ten fotbalový svět? Já právě bych chtěla zůstat v tom světě, uh -huh. ale vydat se tou cestou trenéra. Aha. Já vlastně trénuju uh, malé brankaře i vlastně velký brankaře. Mám vlastně brankářskou akademii uh, Praha vlastně s přítelem a ještě uh -huh. s jedním trenérem. A vlastně já bych chtěla docílit toho, že bych uh, dosáhla nejvyšší trenérský licence, co se týče brankařů, takže ty Ačkové. Oni jsou teďka oddělení, veče. Jo jsou... jo jo, jsou. A chtěla bych vlastně naplno být trenérem. Uhum. Někdy časem v budoucnu, až tomu fotbalu nebudu moc dávat prostě těch 100%, a budu vědět, že už přišel čas se stáhnout trošku na jinou kolej. Jak myslíš, že je těžký se v tomhle prosadit? Protože já když si vybavím trenéry v těch ligových týmech, aspoň co znám, tak jsou to povětšinou bývalí reprezentanti nebo minimálně jako bývalí ligoví hráči, tak myslíš si, že třeba tom odvětví těch žen, je, je pro tohle prostor se tímhletím uživit, anebo ten ženský fotbal ještě nepokročil tolik kupředu, aby se, se to vlastně zvládlo tak, že by se mohla naplno věnovat jenom tomu? To si myslím, že ještě u nás není tak, že by se člověk tím mohl živit u žen. Doufám, že v budoucnu ano. Myslím si, že by to mohlo, že vlastně ženský fotbal i tady v České republice jde hodně nahoru. Hodně se o tom ví, chodí i víc lidí podporovat ženský fotbal. A doufám, že se to zlepší, ale určitě budu potřebovat v budoucnu ještě i další práci, nebo práci a třeba trenérství, abych mohla nějak vít. Nemyslím si, že, že se budu moc věnovat trenérství úplně na 100% mm -hmm. bez práce. Co myslíš, že by se dalo udělat pro český fotbal? Právě ještě třeba ten ženský specificky, když to takhle řeknu. No, já si myslím, že víc propagovat, i když je to propagovaný, si myslím teďka poslední dobou docela dobře. Je hodně, hodně videí, hodně Facebooku, Instagramu, všeho, to je, to je super, ale zkusit to ještě víc a víc propagovat. A myslím si, že ty lidi už pomalu přicházejí na to, že ten ženský fotbal je dobrý, že se dá na to i koukat mm. a není to, jak si myslí ostatní, někteří fanoušci lidi v fotbalu, že na ženský fotbal se nedá koukat, ale myslím si, že postupem času vlastně ty lidi přicházejí na to, že ženský fotbal je dobrý, že je to atraktivní, že to není pomalý, že to je vlastně, je to rychlý, je to technický a vlastně se tam najde ve svým podstatě to stejné jak u chlapů. Mhm. Takže cítím z tebe, že se ti trošku nelíbí, jak je ten ženský fotbal vnímaný tou fotbalovou veřejností, aspoň teda tady. To je, pravda. Souhlasíš? to je pravda. Co ti nejvíc vadí? Co jsi třeba vyslechla za svůj jako život? Co tě, co v tobě nejvíc jako zůstalo? Tak vím, i když jsem začínala nebo byla menší, že prostě holky fotbal nehrajou. To není pravda. Holky taky hrajou fotbal. Jo, nemyslím si, nevidím důvod, proč by holky prostě nemohly hrát. Proč by holky nemohly hrát na stejný úrovni jako kluci. Teď vlastně do nějakých 13 let je to vyrovnaný, holka, kluk, je, jedno, je, je, to prostě vyrovnaný jak fyzicky, technicky, pak jasně, pak kluci trošku skočej a ta fyzická stránka je u kluků něco jiného, ale myslím si, že ty holky to dokážou dohnat. Nebo to dokážou dohnat na jiný stránce, třeba po té technické stránce. Jo, tak to nebude tak uběhaný, tak rychlý, ale zase to bude hezčí na koukání, že tam bude víc toho technického těch technických věcí. Mě vždycky na holčičím fotbale překvapí, jaký vy jste, a teď já nevím, jak to říct, slušně podcastově, ale no, tak to řeknu, no řeknu to, jak, jak bych to řekl normálně, přijde že jste hrozný prasata, jako je to <laughs> fakt občas ostrý a zákeřný. To je pravda, to je pravda. Kde se to ve vás bere? Tak chceš vyhrát, že jo? Tak to jsou ty emoce, co se v tobě vždycky nahromadí za celý zápas, pak ti nikdo naštve a mm -hmm. už to jede. <laughs> jo, tak já to vnímám tak, že v tom chlapském fotbale, jo, taky, taky je to ostrý, drsný a čím ještě má soutěžima níž, tak ty zákroky mi přijdou kolikrát drsnější. Ale u těch holek vnímám něco, že porušujete i takovej ten, řekněme, nepsaný kodex těch věcí, co se jako nedělají. Že, že třeba jako šápnutí ze zádu náchylovky, viděl jsem tahání za vlasy yeah. a takovýhle věci. Tak a neřekl bych to jako do, do holek, prostě, až když jsem to viděl na vlastní oči, tak mě, mě to jenom překvapuje. Tak jestli, jestli tě třeba nenapadá, co v sobě holky mají, co třeba kluci, jako, proč je tam ten rozdíl takovej. No, že? Myslím si, že každý má v sobě nějakou tu dravost a prostě u holek vidět víc. <laughs> <laughs> Mluvila jsi tady o tom, že by si se chtěla prosadit jako brankářka. Je proto v tvým současným týmu prostor nebo se budeš časem muset posunout někam líp? Tak já vlastně uh, jsem hrála za Duklu Praha a to bylo, když mi bylo do nějakých 18 let a vlastně já jsem potřebovala změnu, že vlastně tam v těch týmech je to Ford stejný. Není se kam posouvat. Vlastně jsou v nejvyšší soutěži a kam se víc chceš posouvat. To nejde. Ale u Raptors vlastně začínali jsme v té divizi, v té nejnižší mm -hmm. ženský, a je, je prostor, kam se posouvat. Teď jsme, že jo, ve třetí lize, v Čuffelu snažíme se postoupit do druhé ligy, z druhé ligy se snaží postoupit do první ligy. Jo, je tam ten potenciál a něco dosáhnout. Uh -huh. Když jsi potom v těch vyšších týmech, i v té první lize, tak se nemáš už kam posunout. Jsi na stejné úrovni, ale v těch Raptors cítím, že vlastně můžu přispět k něčemu velkému, že vlastně můžu něco s nimi dokázat a vlastně posunout je napříč takhle těma všema soutěžema. Uh -huh. Myslíš si, že se můžeš prosadit do reprezentace, aniž bys hrála ve Spartě nebo ve Slávi? Nemyslím si, že to je nemožné, ale není to můj pro teď osobní cíl. Není teď můj cíl hrát za Ačkou reprezentaci velkého fotbalu. Mým cílem je teďka vlastně dostat šanci v plážové reprezentaci. Plážový fotbal mě teď momentálně a vlastně i reprezentace Plážová je pro mě teď víc aktuální a mám i větší šanci tam chytat. Takže to je vlastně pro mě teď hlavním cílem. Popravdě ta Ačková reprezentace, kdyby přišla nabídka, tak se to určitě neodmítá, ale popravdě nemyslím si, že by přišla. Mm -hmm, chápu. Takže máš ty ambice v tom plážovém fotbale. Můžeš nám o tom plážáku něco, něco víc říct? Protože já jsem taky viděl v životě jenom jeden zápas, ani nevím, jestli chodíte trénovat, anebo se scházíte jenom na tu repre. Jsou týmy vůbec, jako nějaký hraje se liga, jak to funguje? Takhle, uh, liga se hraje, uh, vlastně hraje se v červnu, hrajou i chlapi, chlapy, chlapy hrají i amatérskou, ale my ženský taky hrajeme. Je to, že se sejde vlastně je jedno, jestli hrají za nějaký tým, třeba za ty Raptors, a přihlásí se do plážáku za Raptors. Nemusí to tak být, můžeš se sejít prostě parta deseti holek, domluvit si, že se bude jmenovat FC Horní Dolní mhm. a přihlásí se tam a hraješ. Ale ta reprezentace, reprezentace v plážová funguje tak, že vlastně máme tréninky. Máme tréninky dvakrát v týdně, vlastně celý rok. V zimě jsme měli teda jednou, ale to jsme měli kondiční tréninky na písku. A trénujeme teďka, myslím, že nás je tak 20 holek. Na tréninky chodíme většinou tak okolo 14-15 lidí a prostě trénuješ. Některé holky samozřejmě už mají větší zkušenosti s tím. Já to hraju možná dva, tři roky maximálně. Některé tam jsou holky, co už to hrajou od díl takže ví, jak to funguje, ví, jaká je tam technika třeba toho zvedání míče, to je úplně odlišný oproti fotbalu. Vlastně tam se snaží hrát vzduchem, na mm, fotbale vždycky cpi to na zem, tady zase dáme to nahoru. Takže my vlastně fungujeme, takže trénujeme. Teď nás čeká vlastně příští týden, myslím, přátelský utkání s Holandskem, takže to je můj cíl se tam dostat, být nominovaná. A vlastně další velká akce je na konci června, začátek července, to jsou Evropské hry v Krakově a to vím, že bude hodně velký. Mm -hmm. A tam, to, je, to je teďka můj cíl, tam být nominovaná, dostat se tam a podávat co největší výkony v té plážové reprezentaci. Na co jsi musela uh, zvykat v bráně na písku oproti normálnímu hřišti? No i takhle. Teď je to těžké, protože je dobrý že to je menší to hřiště, o dost mm -hmm. menší ale toho Golmana tam zapojí fakt hodně často, takže byla trošku na začátku problém fyzička, mm -hmm. protože tam máš i větší a širší to vápno, že musíš chytat rukama docela o dost dál než ve velké bráně. A bylo těžké vlastně udechat to, mm -hmm. do toho ještě se snažit mluvit, ještě do toho vlastně přemýšlet, co uděláš, potom udejchat to a ještě nějak vůbec vykopnout ten míč nebo ho vyhodit. Takže pro mě jako první bylo udejchání to a ta fyzická, spíš ta fyzická stránka. Potkáte se vy s tou světovou špičkou? Jaká je v tomhle konkurence, v tom pláčovém fotbale? Je velká. Vlastně my minulý rok jsme byli na turnajích a tam jsme se potkávali s italkama, španělkama, angličankama. A to jsou týmy, které jsou o dva výš než jsme my. Ale myslím si, že první dvě třetiny plažák se hraje na tři třetiny po 12 minutách čistého času. Aha. A my první dvě třetiny s nimi jsme schopní hrát všechno, ale pak prostě ta jejich síla, ta, je, ta jejich kondička nás úplně převálcuje. Ale teď vlastně v těch evropských hrách nás budou čekat Portugalky. A myslím si, že máme solidní šanci tam s nima zahrát dobrý zápas. Takže co se týče jako ostatních velkých zemí, je to velká konkurence, ale myslím si, že když budeme trénovat tak, jak trénujeme teď, když nabereme kondičku, takže je to všechno hratelné. Každý soupeř je hratelný, takže i v tom plážáku to platí stejně. Smějí na tyhle ty turnaje profesionální hráčky fotbalu nebo můžou jezdit jenom amatérky? Ne, ne myslím si, že nemůžou být profesionální hráčky nemůžou. Mm -hmm. Takže ani u vás nejsou hráčky třeba z ligy, jako co by hráli v fotbal? Anebo, Aktivně už ne. Mm -hmm. Aktivně už tam vlastně nikdo nehraje. Třeba první ligu, tam nehraje nikdo už u nás. Mm -hmm. Jsou tam holky z druhé ligy pak vlastně z třetí, to, tam je tvoří jakoby největší část holek, ale nikdo profesionální tam není. A ta konkurence přímo v Česku, jak se vybírají ty hráči, když vlastně si říká, že to nejsou teda ligoví hráčky, tak asi nejezdí scouti a nesledují, kdo by třeba mohl být na pláži dobrý, tak jak to funguje? No funguje to tak vlastně, že my, jak máme celkově vlastně repre tréninky, tak už tam máš i toho trenéra. a to vedení tě vlastně celou dobu, po celou dobu sleduje i při těch tréninzích, co máme jako tým, uh -huh. takže. Uh... Takže jsou nějaký, řekněme, tréninkový kempy, kde vás je víc a prostě se to pak bude muset jako skrouhnout a udělá se tlustá čára a prostě některé holky zůstanou doma? Je to vlastně, jak kempy jsou, tak vlastně i pravidelně v týdnu trénujeme. Takže jak kdo se zlepšuje, jak do, jakou má docházku na tréninky, jak do k tomu přistupuje, myslím si, že to bude hrát velký jako faktor na to, kdo pojede. Uh -huh. jo, myslím si, že když, uh, jak to říct, když trénuješ, chodíš na ty tréninky, děláš pro to všechno, tak máš velkou šanci dostat se a jet. Uh -huh. Tam Branka řekla asi tam kolik. Nás je tam hodně. Mm -hmm. Tam je velká konkurence, mm -hmm. nás je tam teď pět. Mm -hmm. Pojedou, myslím si, že jenom dvě brankářky. Takže konkurence je veliká, ale my jsme super parta. Takže já myslím, že my se budeme podporovat, i když ty tři zůstanou doma, tak ale se budeme navzájem podporovat. Takže tam je to dobrý, jako co se týče brankářek. Ty hraješ teda velký fotbal, pláčový fotbal, do toho trénuješ? Trénuju malí děti, školičku mm -hmm. trénu a trénuju brankáře. Do toho ještě chodím, chodím uh, s fitness trenérem Karlem Friedem, Aha. abych se ještě víc zlepšovala, co se týče kondičky. Chodím do práce, pak občas ještě organizuji plážo, plážákový uh, turné, to organizujeme vlastně i s rodičema. Pomáháme dělat různý jako amatérskou ligu, juniorskou Aha. ligu. A to si myslím, že už je snad všechno, co dělá. <laughs> já jsem se právě chtěl zeptat, jestli jeden v týdnu, kdy nejsi na hřišti. Ne, Není. ani jeden den v týdnu nemám, že bych nebyla mm -hmm. na fotbale. A co je pro tebe mimo fotbal nejdůležitější teďka? To je těžké. Jako je to určitě rodina, aby ta rodina prostě fungovala, aby jsme mezi sebou fungovali, protože bez toho to nejde. A jinak je to, je to těžké říct, co je pro mě nejdůležitější. Moc nevím, jak na to odpovědět. Protože Já jsem tě chtěl nevím. trošičku vyvíjet z míry, protože vidím, že jsi hodně zaměřená na ten fotbal. Tak jestli se třeba někdy zamyslela nad tím, jaký bys vedla život, kdyby ten fotbal nebyl? Tak to absolutně netuším. Mm -hmm. <laughs> ne, to, I kdybych... jsem přemýšlela, že toho je občas fakt hodně, že bych něco opustila, třeba buď to trénování, nebo bych třeba trošku omezila tréninky, ale já, když jsem nad tím přemýšlela, jenom na to možností, že bych něco vynechala, tak já to prostě neumím. Mm -hmm. Bez toho, to bych nebyla já, kdybych to nedělala. Jo, Nedokážu si bez toho představit být, takže ještě jsem ani si nepředstavovala, kdyby nebyl fotbal. Myslím si, že bych dělala určitě nějaký jiný sport než fotbal. Mm -hmm. A co tebe přivedlo k fotbalu? <laughs> Úplnou náhodou. Vlastně my jsme z ústí z Loun, mm -hmm. A pak jsme se přestěhovali do Prahy. Já jsem začala chodit na základní školu. Já jsem se vždycky bavila víc s klukama, jak s holkama. A jednou kamarád řekl: Ať si jdu zkusit fotbal. Tak jsem s ním šla. Vlastně rodiče o tom nevěděli. Našli mě až pak na hřišti. Jsme byli noví. Vlastně na Slivenci jsme byli úplně noví, takže vůbec netušili, kde mě mají hledat. Mm -hmm. A našli mě právě na fotbalovém hřišti. Takže Slivenec byl tvůj první tým? Jo. To byli kluci ze Slovence, a tam to vlastně všechno začalo. Aha. A dokdy jsi hrála s klukama, a od kolika se přesouvala už jenom do speciálního. Hol... No, speciální, do, do prostě jenom holčičího týmu? Já si myslím, že to bylo v nějakých těch třinácti. Já jsem vlastně celou dobu, co jsem hrála za kluky, tak jsem byla hráčka v poli. A vím, že jsem pak musela právě přejít do holčičího týmu. To jsem přecházela na Zlíchov. A já si pamatuju, že se tam holky bálí do brány, ale jak já jsem byla zvyklá od kluků, tak jsem si řekla, že tam stoupnu a vlastně od té doby jsem brankář, mm -hmm. když to takhle řeknu. A kdyby si mohla vybrat, tak do kolika by si třeba s těma klukama chtěla ještě jako hrát, aby se byla v tom klučičím týmu? Já si myslím, že mi to takhle jako vyhovuje. Těch 13, 14 si myslím, že je ideální, protože vlastně nazbíráš, zvládne ta holka být na stejné úrovni, nebo i lepší, jak ty kluci. Zároveň nazbíráš hodně zkušeností, nazbíráš takovou tu jako nebojácnost, sílu a myslím si, že potom, jako proč ne, ale já si myslím, že takhle je to ideální, jak to je teď. Co je tvoje nejsilnější stránka? Hmm, asi cíle vědomost. Že když něco chci, nebo něco chci dokázat, tak prostě zatím jdu. A i když se mi třeba to vidím hodně problém u ostatních, že když se jim nechce, tak nejdou. Ale já i když nechci nebo jsem unavená, tak prostě jdu na ten trénink, odmakám to tam a jdu si prostě zatím. Jo, je spousta případů, když jsem přijdu domů, jsem unavená z práce, teďka třeba v telce dávají fotbal nebo teď mistrovství hokej a mě se prostě nechce, ale stejně zvednu se a jdu. Takže si myslím, že tady to je moje nejsilnější, jako co se týče. Nějaké nejsilnější stránky. A co na hřišti? Na hřišti je to takový klid, že vlastně, když hraju, to je, myslím si, že to je i pocit mých spoluhráček, uhum. takže je to takový zvládnu tu situaci uklidnit, když je to moc. Třeba, že holky v začátku zmatkují, že třeba jim nejde se pořádně přihrát něco, zvládnu tu hru, sklidnit, nebo když se ten míč dostane ke mně, tak hru uklidním. A vlastně dám tomu takovej, jak to říct, takovou jako jistotu, že tam jsem, tak to Aha. si myslím, že je taková moje silná stránka. Že zvládnu ten tým podržet. Si myslím, že mi můžou důvěřovat, můžou mi kdykoliv nahrát. Když něco nejde, tak, ví, tak oni ví, že je podržím, že jim poradím. A pak, když je potřeba, tak jim pomůžu třeba nějakým dobrým zákrokem. Aha když máš i ty trenerské ambice, tak co myslíš, že budeš schopná nabídnout, co něco, něco tvého, co třeba běžný trenér nemá? Já si, to je těžký, já si myslím, že spousta trenérů to má, jen to tak úplně neukazuje, ale ten přístup k těm dětem. Uh -huh. Jo, přístup i k rodičům, prostě ta spolupráce děti, rodiče je hrozně důležitá, když jsou rodiče spokojený, je ve svým podstatě spokojený i to dítě. Já vlastně trénuju úplně malinkatý teď, vlastně pětiletý děti. A ten přístup vlastně jak k rodičům, tak k ním dělá hrozně moc. Ty děti to baví. Já se jim snažím něco předat, něco, co bych chtěla, aby si v sobě prostě nesli, až budou starší, aby mohli čerpat z těch zkušeností, co jim předám já. A to si myslím, že je o tom přístupu a o tom všem. Já jsem tu měl v rozhovoru fotbalového rozhodčího. A ten mi u těch dětí, právě jsme se bavili o, o tom, jaký to je pískat právě ty děti. A on řekl takovou, takovou super jako hlášku, že nepískáš děti, ale pískáš rodiče. Myslíš si, že sama jsi to teďka jako naznačila, je to i v tom trénování takhle? Že je pro tebe hodně jako důležitý vštěpovat těm rodičům, jak, jak ty děti mají vlastně vést k tomu fotbalu? Jo, určitě. Tam je vlastně hodně úzká spolupráce s těma rodičema. A když ty rodiče budou mít správný přístup k tomu, tak budou mít i ty děti. A když si to takhle vlastně ponesou celou dobu, vlastně celý jejich jakoby, dětství, celou tu, fo to fotbalový mládí, tak potom to bude úplně všechno krásně fungovat. <laughs> Ale tak přece jenom tam musíte mít i děti, který tam rodiče v podstatě jako vysadějí, ahoj a jedou pryč, nebo to tam jsou nemám. všichni takový, že se zapojujou. Ty rodiče tam většinou stojí, a snaží se ty děti podporovat. Já vlastně občas i rodiče zapojím do cvičení. Mm. Byla někdy minulý rok, byla fakt zima. My jsme stejně měli tréninky venku a viděla jsem, jak tam rodiče stojí, tak se mi prostě zapojila do cvičení. Takže všichni měli radost, rodiče měli radost, že jim není zima, chvíli, a děti měly radost, že mohli hrát s rodičema. Jasně, no. Jo, takže u mě ani si neuvědomuju, že by někdo odcházel z rodičů během tréninku, vždycky tam všichni jsou, koukají se a podporují. Mhm. Řekla jsi správný přístup k dětem, nebo zmínila jsi jako přístup, co si po tím mám představit, co je ten tvůj přístup, který je vlastně podle tebe správný? Tak ty děti třeba neví, co udělali špatně. Tak na ně hned nekřičet. Vzít si, vzít si je, v klidu jim to vysvětlit, co po nich chceš. Jo, zeptat se jich, co třeba si oni myslí, že udělali špatně. Nebo jestli vůbec vědí, že něco udělali špatně. Jo, mluvit s těma dětma v klidu. Já se snažím na ně nekřičet. Nechci na ně křičet, ale taky občas se stane, že třeba zlobějí víc, perou se mezi sebou, nebo neposlouchají. Jo, dala jsem jim třeba běžet okolo překážek, ale bylo těžší, že se žádný překážky nesměly dotknout. Nesměly se dotknout kužílku ani přes žádnou překážku přelíst. První kolečko, všichni šli přes překážku, tak jsem je nechala běžet dál. A pak zase, pak jsem si, protože jsem viděla, že nemůžou, tak jsem si je zavolala na pití. V klidu jsem si k ním klekla a říkám, co jsem po vás chtěla. Oni běhat kolečka. Říkám, a dál? Žádný se nedotknout. A říkám, a proč to neděláte? My nevíme. <hý> říkám, tak teďka mám ještě, teďka vám dám ještě jednu šanci, poběžíte společně jako tým. Určila jsem prvního, za kterým nikdo ne, před kterým nikdo nesměl běžet a oni to zvládli. Jo, hned na ty děti ne, neřvát, nebo když se jim něco nepovede, i s míčem, teprve se to učí, tak všecko v klidu, ukázat jim to znova, zeptat se třeba, proč ti to nejde, nebo co si myslíš, jak to má vypadat. A je to, myslím si, že to je fakt takhle hodně o tom přístupu. Ty děti se potom i víc otevřou a jsou víc v klidu. A se no, vyzařuje z tebe takový klid a trpělivost, <laughs> tak ti přivodí to vydrží. Hele, já na závěr vždycky dávám každému prostor říct něco, co chce, na co jsem se třeba já zapomněl zeptat, nebo co chce, aby ta pražská fotbalová veřejnost, která si tohle pouští, slyšela. Tak jestli tě napadne něco, co bys třeba ty chtěla za sebe říct. Tak já bych chtěla říct asi, že fotbal je hrozně krásný sport. Určitě baví strašně moc lidí, jak dětí, tak rodičů tak jenom, aby k tomu tak přistupovali, že u těch dětí je to vlastně, oni se to učí, tak zbytečně na ně neřvat, spíše podporovat, hezky fandit, protože jsem se setkala se spousty rodičů, který prostě nefandí hezky, zbytečně křičí. A co se týče ženského fotbalu, tak určitě nemít nějakou vizi, že ženský fotbal je špatný. Ženský fotbal je dobrý, dá se na to koukat, je to i zajímavý, jsou zajímavý prostě zápasy, je to i vyhrocený, ale na dobré úrovni, takže určitě přijít, podívat se, dát tomu šanci tomu ženskému fotbalu a užívat si prostě tenhle sport. Tímto asi můžeme ukončit. Já ti strašně moc děkuji za rozhovor. Já děkuji Dě za pozvání. Děkuji, že jsi našla čas a přeju ti v tvé kariéře hodně štěstí. Děkuji.